Eu bych šel lolkou, ale my jsme dva kartu. A vyšli taky lolka. Já bych šel pak taky lolkou. Tyjo, proč bys se pořád chtěl hrát lolkou? Ten den asi už nemá smysl prostě hodně ten god, ale to už je to. Hodíš god, jo? No, nestíhám, já jsem server 5 let. Po každý věru 5 her prostě za sebou a pak se to pohrám. Tam speed. Takže speed run, nebo jak se to jmenuje? Pomlčka speed, speed jenom. Jenom speed, jenom pomlčka speed, pomlčka speed. No, on pause. To je všechno? Jo. Ty můžeš pomoct toho Silveru, poprosím kamoše a Silveru čet a pomůžu ti. Já jsem Silveru, ale já bych vyšel na ten nový šele. No teď ti říkám, že ti pomůžu ze Silveru, ale ty hluchoni. Jako to bude sranda, že ten pilič je spíš, ten speed je spíš pro nějaká protože je spíš pro Hunter, protože oni vyskoumají pilič jako první věc. No jenže my budeme mít dříve bázy. To bych netvrdil. Jo? Více farem dříve, ta Mika už má bázy, víš to. Mika je kde? Jako ani nevím. To pravé. Kdo ani nevidí, že už má ani bázy. To by nápad. Jako fakt to docela rychle, to se musí uznat. Ano, právě. Nebo jsi za resná. Ono je dobré mít přehled, zatím si tě setnu. No jo, dobrý, už to bude. To bude pilič. Deal, vole, Tian, vole. Jako už budete mít pilič, jo? Tady, takhle se to píše. To? Jo? Já nevím. Jo, to je já jsem tam napsal něco jiného. Ty jsi napsal tohle. Pak jsem to napsal, ty jo? Ano. Fakt si kohní do chatu. Ty je vám sejt Tian. Já jsem to napsal. Dobré, jo. Ty kohní do chatu, že jsi fakt napsal, že ti tě fakt nelžu. Jo, napsal. Já to spíš pochybuju o tom. Tian. Tealo. Tealo. No. Já jsem z toho mimo. Já mi taky stává, občas píšu vůbec. Já jsem nikoho nenašel. Hrozně blbý, když vás je tak málo. Jste dva. No, když vás je pět, tak já mám problém někoho najít. Všichni mají nové místa. Jo, jsme mali pilič, jo. Porechu. Mhm. Já to vzali. No to se právě divím. Jako tady je těžké nacházet nové. Má někdo nějaký volby? Já jsem totiž na pokraji dobré báze, ale kdyby mě teďka našli, tak jsem podaný. Dobra, proč nás všichni chcou zdrhnout, blbé slepice. To snad všechny slepice jen odhodlali, že prostě zdrhnou se mi zdá. A bože. Přesně tak, je proto radši mlčte. Goldy, Goldy, rychle. Nebo jo, nemusíš, nemusíš, dobrý. Set, deal, či. Já byli na to, co jsi tohle palici. Ty. Proč si dá ty vole Mikovi peníze? Protože on je může zabít možná, víš? To vole ne. A tak nemůže. Ne. Takže si začnu dělat ty otevřeny. Já jsem měl na pokraji dobré báze, no ale už nic. Koho by napadlo jít nahoru, když všichni běželi do stranou? Dobrý, dobře jsi to našel, příště bude tvůj.
A koho by napadlo jít nahoru? Kam? Všichni běželi úplně na druhou stranu. No právě, že já jsem prohledal celý spodek. No celý ne, ale většinou. Nevím, kolik to stojí. 23 tisíc. Ale já už jsem dost blízko na toho, víš. Mám litra na to. Vši je zvr. A má někdo tak 200 na bázi? Tady já pošlu, že mi na true site? Ne, že teď ne. Radši ne. Až to tady trošku uklidní, nebudu mít s tím problém. A má někdo tak 200? No, tak to... Killuj se. Zabij se. 200 plus. Jsi se měl zabít. Víš, on mi je stejně vzal. Takhle mu může zdrhnout. Jo, ten byl to nezabil. Oranžový, nemáš 200? Dělám true sight. 200 máš, ne? No ale až po true sight ti pošlu klidně. Takhle dělám true sight. Že oni začali dělat další sleepy, ty vole? Tak. Mám 200. Tady máš 5 korun. Mám to tam lepší 200, to bylo lepší. Pojď na ty sleepy se rychleji. Ne, to jen se tam nechat mohla. Dík. Job's done. Off I go then. Yes, my lord. Righto. Job's done. Nějaký prachy potřeboval. Prohledal si pořádně ostrov? Nebo jste? Jo, neberte. Má ještě někdo nějaký trošku prachy? Nějaký 200 další? Ne, tak jenom tu rety upgradovat. A tak bych chtěl poslat 50 na další farmě. Prý, to stačí. Pako, to je bylo mě jedno zabije, vole. Ty vole, vážně. Zrovna se tam bydlel, vole. Mika? Ach jo. Stane se. Nevím, co tam Mika dělal, jestli tam něco zkoumal. Ne, já jsem chtěl postavit bázi, ne? Vždycky najdeš takový nejlepší moment, když zrovna mám všechno, ale je stínu postavit obranu. Jak to, že z Denda nemá věže? Nevím, narašovali asi. Jako ty se neobrání takhle, že jo? Rychle stavěj věže, více stavěj. Kde je zde? Na místo. No a jsi pošleš mi to zpátky, pusnu co ještě navíc. Já už tam věžím, v pohodě. A řekni, až budeš někde kam, když tě můžu poslat. Jo, už mi to už. Konec srnda, že teď oni dostávají gol za sekundu a my ani jeden. Ne, můžu? A už mají grunty, ty vole. Teď zabydlet, to bude se. Za damage, kurva. Opravuj, Nendo. On neopravuje, ale ono to nedělá animace. Nedělá, no, to si nevšimej. Zabij se, možná, nebo ne. Ještě trošku bych potřeboval. Vole! A clear, co? Takže to pomečka se a. Pomečka co? Nice. Ty vado, co děláte? Pistě už nedám, vole, mě raděl se tím, vole, tak 600. Ach jo. Co jsi dělal šuny? Co si děláš prděl, vždycky když ti postavím se... To posedl. A to
si zvykneš. A kde ty vždycky prostě na kraji, no. To je? Linus, budeš potřeba prostě o hodně běžit, vole. Jako ještě... zelený mák, a když tak bacha nad zvíře. A to má dobře udělaný, spíš pozad od tamtuť. Jako být vám tak být up. Než mám skoro vymaxované... Než mám skoro vymaxované toto. Turetky. Doufám, že stihneš pak udělat vázy, no. 4, 5, 4, no. No, musím. Tak já všude naházím minuty, ať si nikam nedostane. Hele, Miko, ahoj. Stoj. Ne. No, prostě zabere Grunt a má ty nejlepší místa. Off I go then. Yes, my lord. Off I go then. Alright. Je, krása, jaký grunt to není. Yes, my lord. Tam je grunt. Tam je, já se sedím. Fuck. Yes, my lord. Righto. Jde potom ještě nějaká dobrá blízka. Nebo nějaká OK blízka. Opej, kurva. Off I go then. Už není moc dobrých blízek, ty vole. Righto. Ano. Dej tam všichni, kdo zás nebyl, vole. Ty tam někdo lezl. No jasně, ty vole, ten grunt je pomoct rychlejší než ten Hunter. Tak je. Tam jsou dva dokonce, vole. Nemáš někdo trošku peněz? Říkám, že tam je, ty vole. Nemáš Linuxy trošku peněz? Ale nej. Teď už base-ko neuděláme s těma gruntama. A jméno, řekni mi jméno. Healovej. Ne. To někdo vykácel. A dělej. Pisovej, nehodí. Já nemusím se možná tolik. Dělej. Kaž si na farmy běž udělat toto, na ty budeš tak sponzorovat. To už nejsou to bebejsky, tyjo. Jako ty grunty jsou jak na speedě, vole. To ty vole. Tím neutečíš ani kdyby si měl 5-metrový náskok. A to už asi jedno, že? Jeď, upgrade Mika, jeď, musíš multitasking. Jedu, multitasking. To co dá. Rychleji. Jedu. Volu vylepšit. Jedu. Není asi lepší, se jdeme čistým. Vole, Miku se dva zadotovali. Jo no, zadotovali. No vole, Miku jsem dal hnedka 2000 ze startu, vole. Turety, upgradeu. Upgradeu, já myslím na jiný styl turet. To ne, to se nevyplatí. Ať tam můžeš už jí opravovat třeba, dělej. Nevyplatí. Prostu postav, dělej. Maximálně ty budu hledné, no. Dobře, nenosej. Upgradeu turet dál. Nenosej, běž opravovat. Upgradeu. Dobrá. Job done. What is it? Já mám za. A research si rychlejší kopání ještě rychleji. Ať to bysku rychleji uděláš. Takže se na Miku zadotujete, tyjo. Takže Mika má bysku. Jo? A já nemám. Ne. Plus kde vzal? Musíš jim lhát, aby se mindfuckoval. No jo, tak moc znova. Vidíš, říkal jsem ti, že nemáš pejsku, vole. Bacha, že by to chtěl trošku peněz. Já to vím. To chtělo nějaký prachy. Teďka si jdu udělat já sami spolu, ale víš. No tak ještě někdo. A nevím kde.
Někde jsem viděl místo, kde si chci postavit, jsem to zapomněl. Možná by to šlo narašovat sem, pokud máš dost goldu. No, to je bylo jedno také místo, kde právě že nikdo nestaví pisky. Jo, musím to se najít, víš. Co třeba tady? Tam stavím pořád base. A tam už je. Tady. Tady? To není špatné. Tak jdu dělám poslední maximální upgrady. Já jenom vidím, jak někam leze a nad ním bude barda. Tak. Teďka mám všechno 9-10. Druhé kolo, ty vole. Někdo ta holita Vereka musí střílet, aby healovala. Vím. Já nemám prachy, ale na to bych tam vlídal. I need more money. Jo, ale žlutý udělal. No, a naše špína. Pošleš mi na bejsku, rychle? Já mám sam málo. Já mám 1000 dobré. No já vím. Ale já už mám místo na bejsku. Ne, si pošle mu, ty máš hodně peněz. Domluví, já se nezpomínám jméno. Domluví jméno. Oranžová. To mě zrovna stane, to ani dvě začít. Já všem nesomám zatím. Já už právě, že já jsem zasponzoval Miku hodně. Já vím. Tak kuň se, kde mám bejsku, jo? Můj hlavní. Jakože, kde jsi ji měl předtím? Ale jo, že to na tom Miku, že jo, jako... A to je takový... No neblokni mě, dělá, neblokni mě. Že by umřel? Teren? Ne, já neubráním. Více peněz. Až to zničili, to víš. Můžeš nějak už poslat tady vrachy někdo? To by se peně do prdele. To má silný potenciál, mi řekl, já jsem už úplně zničil. Trikisovej. Můžeme poslat peníze, tak kurve, začali vycházet, vole. Nemám rád. Tento díky, že jsi poslal peníze, veškeré peníze jsem tady kovi. Já jsem to poslal, ať to nestratím. Aspoň něco. Tyma, tady je ta verka. Nevím, už ji začíná. Rep. To je tam hrozný dobrý. Vidím, že šikovný Beren naše. Komiko, ty budeš mít docela zajímavou hru, no? To teda. To je strašný damage, ale. Tohle už asi nedáme, tyjo. A to... No, pošlete nějaké prachy... Co? Proč ho zabil? Tak to se nechá... Proč si tam vlez? Vidět, že to bere IT. Bere, no. Lino si asi začín dělat merky. Dělám. No, tři je málo. To je strašný den, jaká. Ale tady už mám to začít dělat. Tak na to. Půjde mi prachy. Více peněz. Oni stejně asi sejme. Nesejmou mě, když mi budete posílat. Víc, mě nesejmou mi. No, tady máš reakci do posledního inkamu. Vylepši tu volku. Ale má peníze.
Já jsem je posílal. Čiže je to do řitě, už si nevíš. On už má vylepšený ten. Já bych to nedostřelil. Zavěžil si. No jo, jo. Romantika. Tady už pejsku neuděláme. Ty pičovo, já už mám 12. upgrade, vole. Haló? Jaká kokotina, vole, tohle. Já už asi neudělám bejsku. Vole, ti přišel zezadu, že? Ti přišel. Vylepši to. Aaaa, double kill. Tady byla věž? Ne, no, grunt. Nevím, jestli když tak pošle všechny se počkám, Bernu bude muset končit, jako bychom tady všichni vyhráli. Mě spíš zajímá, jak mě chce zabít. Job done. Počkej, dneska už je neděle? Počo. Ne, je sobota. Za chvíli bude neděle. Job done. Má někdo prachy na prasata? Myslíš to kilo, co u sebe nosí? Já bych taky rád asi na fajn. Je tak naspeedovaný. Dobre, zdechne. Oho! Krása. Končí hru. Tady jsme jakože vyhráli. Tak to už nemůžu. Jo? Mika udělá golem a jsme v chvíli. Já bych udělal taky jenom, že on ten strašan je zezadu. To je dobrý. Já bych se už zase nepotahá, no? Proč ne? No to mi pořád ta varda. Kezu. Miku, já toho golema můžu udělat klidně teďka, pokud mi pošlu na to peníze. Co je GG easy? Ale zahra. Proč ne? A jo, on vlastně po toho